Červený domeček s kuchyňkou, záchodem, sprchou i klimatizací. To je týlový kontejner. Čtyři takové od kraje dostali profesionální hasiči. Budou je využívat při mimořádných událostech, jako jsou lesní požáry, přívalové deště, povodně nebo jiné živelní pohromy. Se dá tento kontejner použít buď to jako zázemí pro činnost štábu velitele zásahu, kde se právě musí dělat koordinace těch sil a prostředků jednotlivých složek IZS, a rovněž jde využít jako zázemí pro zasahující osoby, kde je možnost, aby si odpočinuli, byla jim poskytnuta strava. Co se týče energií, tak to má k dispozici dvě elektrocentrály, jednu velkou centrálu, a ta centrála pojme celý ten chod kontejneru, to znamená, že se dá svítit, dá se ohřívat strava, může jít klimatizace. Takovým typickým příkladem by asi byla událost, která postihla Jižní Moravu, kde právě ty objekty v těch obcích byly natolik poškozeny, že nešly využít pro vytvoření zázemí pro jednotky. Hejtmanství do kontejneru investovalo 13 milionů korun. Uloženy budou na stanicích v Olomouci, Přerově, Prostějově a Šumperku. Užití této techniky je zase ve prospěch obyvatel Olomouckého kraje, takže když to otočíme, tak i pro nás je to svátek, protože si myslím, že tato dotace byla užitá více než účelně. Hasiči na centrální olomoucké stanici ve čtvrtek 15. července dárky nejen dostávali, ale sami i dávali. Dvěma jednotkám dobrovolníků předali cisterny, které v jejich obcích nahradí zastaralá výjezdová vozidla. My jsme před spoustou let dali právě slib, že jakmile získáme novou techniku, tak budeme starší, ale použitelnou techniku předávat bezúplatně obcím ve prospěch jejich dobrovolných jednotek. Letos vyšla řada na hasiče z Jívové a Dlouhomilova. Ti až dosud používali stříkačku starou 59 let. Poslední dobou, je to tak 3-4 roky, už jsme neustále řešili obměnu naší cisterny, protože už hrozilo, že nám prohrzí nádrž a nevěděli jsme, co budem dělat. Přeju dobrovolným hasičům, aby té techniky, která je zároveň vyřazená od profesionálních hasičů a zároveň v dobrém technickém stavu, aby k ním připlouvalo co nejvíce. Ze 100 jednotek dobrovolných hasičů, které zasahují i mimo své obce, jich má více než třetina techniku starší 30 let. Obměna ve spolupráci s profesionály tak bude i nadále pokračovat.